V Olomouckém kraji máme k dnešnímu dni proočkováno již 34% obyvatelstva, které je pro očkování relativní. Bavíme se o 527 tisících obyvatel. Je to jedna první dávka, co se týká druhé dávky, tak máme proočkováno již 12 tisíc obyvatel. Očkování já osobně považuji, a nejen já, za klíčový faktor úspěšného boje proti pandemii a proto jsem velmi pro, aby se obyvatelé, občané Olomouckého kraje, nejen Olomouckého kraje, očkovat nechali. Já sám mám tuto svou osobní zkušenost, mám již první očkování za sebou, neboť patřím do té správné kategorie 55+. Mimochodem k dnešnímu dni již má nárok na očkování kategorie 40+, to znamená opravdu velká část obyvatel Olomouckého kraje má nárok na bezplatné očkování. Proto mé doporučení, prosím, nechejte se očkovat. Očkování je v současné době nejefektivnějším způsobem k zamezení šíření onemocnění COVID-19, případně k minimalizaci jeho výskytu. O tom, že očkování je vhodné a potřebné, svědčí i to, že v posledních týdnech dochází k výraznému poklesu nových případů onemocnění COVID-19 v celé České republice a samozřejmě i v Olomouckém kraji. V Olomouckém kraji máme připraveno 9 očkovacích míst, stabilních, která jsou připravena vyjít vám vstříc a zapojeno 230 praktických lékařů, kteří provádí očkování. V současné době je trošku problém se zásobováním vakcínami u praktických lékařů, nicméně situace se výrazně zlepšuje. Veškeré vakcíny, které jsou používány k očkování v České republice, jsou vakcíny bezpečné, mají různá schémata pro podání první a druhé dávky a pouze u vakcíny Janssen společnosti Johnson & Johnson je očkování jednodávkové. Všechny ostatní vakcíny musí být opakovány, čili aplikuje se první a druhá dávka. A po ukončení této druhé dávky u vakcíny Johnson po aplikaci první dávky máte ukončeno očkování a dostáváte certifikát Ministerstva zdravotnictví o proběhlém očkování. Není třeba se opravdu obávat, ve všech očkovacích místech i u praktických lékařů je odborný zdravotnický personál, který je připraven vyjít vám vstříc a očkování tak, aby očkování proběhlo v pořádku a byli jste spokojeni jak vy, tak abyste byli i chráněni proti tomuto onemocnění.